Kolonizace. Kolem jižní Afriky proplouvaly lodě Féničanů již v 6. století před naším letopočtem. Po nich lodě z Janova, které hledaly cesty do Indie a k národům východu. Zřejmě až roku 1488 u břehů v oblasti Mossel Bay, zátoka Mušlí, přistál první Evropan Bartolomeo Dias z Portugalska. Zdejší námořní oblast zůstala v moci Portugalců po celé 16. století. Ti zde přistávali k doplnění zásob, osady zde žádné nebudovali, částečně i z obav před domorodci. Až roku 1652 se na území jižní Afriky poblíž Stolové hory vylodili běloši vedení Holanďanem Janem van Riebeckem, zaštítění tehdy mocnou nizozemskou východoindickou společností, která zde potřebovala vybudovat trvalou stanici. Roli prostředníků mezi nimi a kmeny Bantu ze severu zprostředkovávali zprvu Khoisanové, než jejich stavy zdecimovaly roku 1713 zavlečené neštovice. Další vlna přistěhovalých bělochů z Nizozemska znamenala vznik národa bílých Afrikánců, nazývaných Bůrové, nizozemsky sedláci. Ti se zabývali farmařením na územích černošských kmenů i za pomocí mnohdy dovážených otroků. Jejich dovoz novým farmářům zabezpečovala již zmíněná nizozemská východoindická společnost. Třetí vlnou bělochů byli Britové, kteří otrokářství roku 1833 zakázali a Bůry porazili jak politicky, tak vojensky. Bůrové, jejich průkopníci byli nazýváni Forestreckers, ti, co posunují frontu. Ustupovali dál od pobřeží a založili zde Oranžský svobodný stát a Transvaalskou republiku. Podle legendy se prý někdy ke konci 17. století u řeky Bílá Mfolozi usadil jistý Mandalela, jehož doprovázela asi stovka lidí, kteří byli patrně odpadlíky některého většího klanu, pocházejícího od řeky Mfkune. V době, kdy Mandalela zemřel a na uvolněné místo nastoupil jeho syn Zulu, se již usedlíci považovali za samostatný klán. Po Zuluově smrti nastoupil Punga, nicméně příslušníci klanu přijali Zuluovo jméno jako název klanu Amazulu, tedy lidé z nebes. Pungu postupně vystřídali Mageba, Ndaba a Yama. Jehož nástupcem se stal jeho syn Senzangakona, který se narodil přibližně v době, kdy Yama nastoupil na trůn. Zuluové tehdy žili na území o průměru 10 mil a jejich počty se pohybovaly okolo 1500 osob. Na počátku 19. století se náčelník mocného kmene Mtetvů Dingiswayo jako první pokusil sjednotit roztříštěné jihoafrické kmeny do konfederace, jejíž vznik byl podnícen snad evropskými myšlenkami, které pochytil od Britů nebo Portugalců. Jeho snaha byla zmařena předčasnou smrtí, nicméně náčelník Zulů, Shaka, jenž se inspiroval Dingiswayovým vojenským systémem, ze stovek rozdrobených klanů a malých kmenů vytvořil silný raně feudální stát s ojedinělou vojenskou organizací, který byl schopen odrazit i pozdější útoky Evropanů. Největší střetnutí války mezi přistěhovalci a Zuluji, bitva u Krvavé řeky, se odehrálo v roce 1838 jižně od Pretorie. Bůrové vyzbrojení mušketami zde pobyli 3000 nepřátelských válečníků jako odplatu za zabití svého vůdce Pieta Retiefa. Na jejich straně byli zraněni pouze 4 muži. Místo bitvy Krvavá řeka Blood River dnes připomíná majestátní památník Forestreckerů, jehož součástí je sarkofág s označením data vítězné bitvy. Vítězové vyhlásili na dobytém území republiku Natalia, Britové však území zanedlouho prohlásili za svůj protektorát a Bůrové se vydali hledat území jinde, na západ do Transvaalu. Shakova říše. Počátkem 19. století se stal náčelníkem Zulů muž jménem Senzangakona,
jenž se ve druhém desetiletí z ryze pragmatických důvodů podrobil náčelníkovi Mtetvů Dingiswajovi. Ten ovládal poměrně rozsáhlou kmenovou a klanovou konfederaci, složenou z 50 kmenů, a jedním z jeho předních bojovníků byl Senzan Gakonův syn Shaka. Když v roce 1816 náčelník Zulů zemřel, byl Shaka jmenován na otcovo místo. Zpočátku měl pod svým velením asi 350 až 400 mužů a ovládal území o rozloze 4 čtverečních mil. V prvních měsících po převzetí moci však zavedl rozsáhlé vojenské reformy a během 4 let neustálých bojů se stovkami okolních rozdrobených kmenů a klanů vytvořil silný raně feudální stát s ojedinělou vojenskou organizací, jenž byl schopen vzdorovat Britům a Bůrům ještě ve druhé polovině 19. století. Shaka se tak stal pánem jihoafrického území o velikosti 11 500 čtverečních mil a vrchním velitelem asi 40 000 bojovníků. V Evropě se díky těmto úspěchům stal známým pod přezdívkami generál Shaka nebo Černý Napoleon a dodnes patří k nejznámějším příslušníkům národa. Podle zpráv návštěvníků z Británie dorostl Shaka výšky 6 stop, přibližně 183 cm, byl obdařen vysokou inteligencí a jeho vláda byla poznamenána obrovskou brutalitou. Mimo tvrdého postupu proti nepřátelům svého úspěchu dosáhl i díky zavedení nového typu oštěpu, pojmenovaného i klva, a novým taktickým prvkům, které využívali při boji. Jeho vojenské oddíly, impy, které čítaly 2 až 3 tisíce lidí, sídlily na královských statcích, vojenských králech, strategicky rozmístěných po celém území a dělili se podle stáří a stupně výcviku svých bojovníků. Své postavení si udržel až do roku 1828, kdy jej za podpory Iduny Mbopy zavraždili jeho nevlastní bratři Dingane a Mhlanga. Důvodem bylo jeho nevypočitatelné chování a teror, který rozpoutal po smrti své matky Nandi. Po tvrdém sporu o následnictví se Shakovým nástupcem stal Dingane, jenž se u moci udržel následujících 12 let. Jeho následovníky byli v letech 1840 až 1872 Mpande a v letech 1873 až 1884 Kečvaja, který však roku 1879 odešel po obsazení svého království Brity do exilu. Výboje vládce Zulů Shaky způsobily stěhování mnoha kmenů, včetně některých Zulů, do jiných částí jižní Evropy. Část z nich se tak dostala na území Zimbabwe, Ndebelové, či Malawi a Tanzánie, Ngoniové. Na mnoha místech pak vznikla další království, svazijské, Gaza, ze smíšených národností. Převážná část Zulů zůstala na území dnešní Jihoafrické republiky. Spolu s nimi dnes v Jihoafrické republice žijí kmeny Khosa, Soto a Tswana. Dále pak přistěhovali Běloši a Aziaté, převážně z Indie, například známý Gandhi. Ti všichni se spolu s části začali mísit a dnes zde barevní míšenci tvoří 10% všeho obyvatelstva. Dalších 18% jsou Běloši, 3,5% Aziaté a zbytek Černoši. 40 let po bitvě u Krvavé řeky se rozhodli zlomit vojenskou sílu Zulů Britové. Jejich tehdejšímu náčelníkovi Kečvajovi zaslali koncem roku 1878 ultimátum, kterým požadovali rozpuštění armády. Zuluové zmobilizovali i hned 30 000 bojovníků, na které zaútočilo v lednu 1879 5 kolon britských vojáků. Zuluové sice dokázali zlikvidovat přes 1300 Britů v jednom z táborů, bitva u Isandlwana, avšak v následujícím střetnutí u Ulundi byli pobiti a rozprášeni. Následně byli příslušníci národa Zulů zahnáni do 13 rezervací, jejichž správu převzali dosazení náčelníci kontrolovaní Brity.